Dobrý den, vítám vás u dnešní epizody. Máme tady 2.11. Vždy takto na začátku každého měsíce toho druhého. Tu máme další díl naší pravidelné videosérie, kdy kupujeme ETFK do našeho ETF portfolia za 5000 korun měsíčně. Pojďme se podívat, jak to vypadá a co teď zase vybereme. Jenom krátká připomínka: ETF jsou veřejně obchodované fondy, které můžete koupit na burze jednoduše kliknutím nebo je také takto rychle prodat. Jejich výhodou je to, že pasivně sledují nějaký index, to znamená, že jejich zpráva je jednoduchá a díky tomu jsou jejich poplatky touto expense ratio velmi nízké, třeba méně než půl procenta. Je to perfektní investiční nástroj v tom, jak je efektivní a jednoduchý, je vhodný naprosto pro každého a nejvíce se hodí někomu, Koho třeba nebaví aktivně vyhledávat jednotlivé akcie, protože na to nemá čas, nebo ho to nebaví, nerozumí tomu, ale zároveň chce investovat do akciového trhu a mít okamžitou diversifikaci v rámci třeba nějakých regionů, nebo třeba konkrétních sektorů. Aktuální hodnota portfolia teď na začátku listopadu tady pro ty ETFka je 5924 euro, s tím, že jsme ho začali tvořit tady druhého šestý roku. 2021 a každý měsíc tam tady příkupujeme nové kousky za těch 5000 korun. Ty pozice, které tady máme jsou srovnány podle celkové tržní velikosti s tím, že toto ETF -ko na ty globální akce rozvinutých trhů tady má největší zastoupení, na druhém místě jsou tady microchipy, semiconductors, což je vlastně sektorové ETFko. Máme tu i potom další sektory toho indexu S&P 500, máme tady i nějaké věcičky v podobě třeba vycházejících trhů emerging markets, tady nějaké menší ETF na Čínu a další věci. To poslední, co jsme kupovali minulý měsíc, tak to je třeba tady jedno dluhopisové na korporátní dluhopisy, tady pod ticker symbolem liquid. Teď tedy přichází ta otázka, jaká ETF -ka přikoupíme za ten měsíc listopad. A já jsem se rozhodl, že navýšíme pozice v těch, které už tady máme. Za prvé, to bude ETF -ko na sektor utility indexu SP500. Za posledních 6 měsíců tady tento sektor dost poklesl. Vidíme tady červené hodnoty a třeba u toho největšího s toho tržní kapitalizací podniku NextEra Energy je tady i pokles minus 22%, Dominion minus 27%. Jo, takže já si tedy myslím, že v tuto chvíli to má smysl nakupovat do portfolia. Prostě ty současné vysoké úrokové sazby nesvědčí tady tomu sektoru a může to také znamenat, že ten jejich růst teďka bude pomalejší. Takže investoři prodávají akcie a pro nás jsou vlastně levnější. My je můžeme takhle nakoupit za nižší cenu. A zase. Kdo nechce aktivně vyhledávat, který z těchto podniků by byl asi to nejlepší investicí, tak prostě je tady možnost vzít to ETF, -ko. tím pádem je nakoupíte všechny. Základní údaje nám tady ukazují i synkod, pod kterým ho najdete, bude i dole v popisku videa. Celkový poplatek Total Expense Ratio je tady 0,15% a ETF -ko je takzvaně akumulační, to znamená automaticky reinvestuje dividendu, vy se o to starat nemusíte. Toto ETF je potom dostupné na těchto burzách, je to za prvé Londýn, kde ho můžete obchodovat v amerických dolarech, a nebo německá burza Xetra, kde se obchoduje v eurech. Dalším ETF, které navýšíme v tom našem portfoliu, je toto iShares Developed Markets Property Yield, což jsou vlastně nemovitosti rozvinutých trhů země jako USA, Kanada, západní Evropa, Austrálie, Japonsko a prostě tyto rozvinuté ekonomiky. Toto ETF je takzvaně akumulační, což jsem chtěl, protože je to asi jediné, které se mi povedlo najít v tomto směru. Všechny ostatní měli distribuci. Celkový poplatek total expense ratio je tady 0,59%. Tady je to stejný případ jako u těch utilit, i tento sektor trpí prostě na ty vyšší sazby, takže spousta těch akcí je vyklesaných a zase komu se nechce řešit, který z těchto podniků bude nejlepší investicí, do kterého jediného mám zainvestovat, tak prostě stačí vzít celé ETF. -ko. V tomto případě je to tedy na ty rozvinuté trhy, to znamená, že to je nejen USA, ale i zbytek světa, máte tam tu třeba Německo, Vunovi, jeden z těch největších realitních podniků tady v Evropě. Já teď vymyslím, jak to tedy rozložit, ty naše částky. Samozřejmě máme k dispozici těch 5000 Kč, které dáváme každý měsíc. A ještě od minula nám tam zůstalo nerozdělených 59 EUR hotovosti, to můžeme použít také. No a já jsem tady mezi tím vymyslel ty jednotlivé počty, kolik toho vezmeme a rovnou jsem to tady zapsal i do toho portfolia a to tak, že tu máme dalších 20 kousků tady toho ETF na ty rozvinuté trhy a jejich nemovitosti a 10 kusů tady pro ten sektor utilit. V tuto chvíli se mi nic dalšího přikupovat nechce, takže nám zůstalo i dost nerozdělené hotovosti, a to konkrétně 108 euro, které budeme moci použít příští měsíc. Zrovna včera bylo zasedání Fedu, tam rozhodli, že nechávají ty úrokové sazby tam, kde jsou, hýbat s nimi nebudou takže bych se vůbec nedivil tomu, kdyby třeba i v budoucnu ještě ty akciové trhy nebo konkrétně nějaké ty jednotlivé sektory v rámci nich dále klesaly a když nám zbyde hotovost, taky budeme moci přikupovat ještě levněji a budeme mít na to dostatek prostředků. V tuto chvíli mě žádné S&P 500 vůbec nezajímá to z toho důvodu, že sedm největších megacapů to drží uměle nahoře, zatímco zbytek celého toho indexu, všechny ostatní akcie v něm tam klesají, takže si vyberu pouze jenom ty nejvíce vyklesané sektory, kde je tedy největší potenciál potom zhodnocení do budoucna. Jo, to samé platí pro nějaké ty all worldy ETFK. proč jako kupovat, zase tam přeplácíte za ty americké megacapy, když můžu kopit samostatně třeba, já nevím, ty emerging markets, které jsou vyklesané, nebo Čínu, která je opravdu hodně vyklesaná. Do toho S&P 500 se pustím v momentě, až tam nebudou brutálně rozevřeny ty nůžky mezi tou top sedmičkou a tím zbytkem indexu, až prostě ty velké megakepy se svojí cenou stáhnou nějakým způsobem dolů, aby to bylo trošku rozumnější. V tuto chvíli prostě ne. Dobrá, tímto se tedy dostáváme na závěr dnešního videa. Já už vám jenom poděkuji za sledování, za vaši podporu, nezapomeňte dát také odběr kanálu a uvidíme se tu u dalších epizod v budoucnu. Ještě no díky a nashledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika. Výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se.